stranu. Před nama, před nama. Střelím, až bude teďka. Teď. Yes. Byla tam ženská s ním. Druhý byla flis. Ok. Oheň nemáme, že? Počkej, máme jim motor. Ale to mě je možná Grand. Není to Grand. A jak jsme si to učili, jo? Teď. Dobrý, dík. Hoří, jo? Hoří, fuck me, vole, neznala. What the fuck? Ej, to škoda, to bylo dobré, come on. Bylo škoda toho misu, no. Šel dva další kroky a už bylo v prdeli, jo. Státe se, že na ně neušel. Bude sentinela snipera, posadám se s toho. Pravo kroky, cesta. Nade mnou vlevo. Myslím. Co? Oh, nice. Je to ona? Jo, pes. Přímo pode mnou. Červená. Koně nahoře mi by někde. Kam mám pod? Dole. Teď. Míla. Já jsem venku nechal to, no, sakrý, ale... On ten jeden měl luk, ten když tak, no. No, nic takového. Ale ne. Ale se nenechat zabít teďka. To by nice. Červené, už jsem mohl zabít, kdy ne. Už jdou, už jdou. Fuck, já nemám ammo. Vystřelil. Cardwell rival, bacha. Stáhni se, snaží se. Taky na... ...oproti, tady. Hit. Hit. Hit, dead.
vevnitř. Okej. Okay. Ne, škoda, Winfield. Ať tam nejdu, nebo flash na věci. Jsem tady v low groundu. To je Bornheim, ne? Nebo co to je, sakra, mě to vše, jo. Oh, a to je Mosin, fuck, tak to nedám. Dead. Pěkně. To je až kod za ní. Jo, Bornheim, bude mít tak něco většího. Toho baračku až. Ok, já mám lampu, vydrž. A mám přímo helfe, co dělám vůbec. A shit, 4 čokly. Ne, Greene. Ano, já nemůžu, vole, no. Fuck. Co měl? Bornheim. My god. Možnost, no. Asi tak, no. Okej. Okay. Myslím, že jsem se trefil, ale jsi mi hodně věřil, ty vole. Kroky. Yep. Okay. Easy, vole, vyřešeno, prostě nemusíš ani nic dělat, tak klidu. Tu vteřinu, kterou jsem viděl, tak jsem dostal tak strašně. Strašně, že jsem tady jen pomalu odskočil na dležení. Dobre, beru automat. Nahoře nebo doma? Doma. Nic. Levo na baranku. Trfím se ani do baranu, nice. Vevím, co se. Za barakem. Peklo pryč.
většinou pocit. Do skladu, teď tak. Jsou tam dva, jeden je ve skladu vlevo, druhý vpravo, venku. Dole ve skladu. A mezi náma. Zase nahoru. Hit. Počel dolů. V pasi celkem. Dead. Je nahoře nad tou rampou. Ven. Tady leží mrtvý. Co se tím armádem, jak kdyby? Armáda je přímo na ní, no, že jo. Jo, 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 s čím bych už vyhnal. Ne, dostal. Tady zatím sedem. Pěkně. Díla. To pode mnou podpálíš, nebo ne? Přešel jsem, no asi to zabije skrz věž, nebo ne? Only one way, kinda. Chana, pasti.